Jo, jako těch chipsů máme. Kolik to má vůbec? Kolik to má vůbec kalorií? No nějaký takový ty, jakože lehce už načatý bychom měli, i když ty chipsy vlastně nejsou načatý, že jo. Čiče, ty ještě nemůžeš spát. Nějaký tyhle ty už lehce načatý. Tyčinky a... Změnili nějak tohle ten systém. To šlo dřív, a dáme to na židličku, dávat mnohem blíž k sobě. OK. Co dál? Co mám dál za bordel u sebe, že jsem tak těžký? Litr a půl vody. Drop. Dropni litr vody. Jo, ty plechovky ještě drobný. Zbytečný se s tím tahat. A jednu si necháme. Jakože... Tohle najednou jde blízko. What? OK. Tohle dropneme. Nová polívka. Rajčatová. Některý jdou blízko sebe, některý nejdou. Co dál máme? My máme spousta tělen z těch věcí, co? Jo, my máme tu bednu s nářadím a tu lucernu. Hele, tu lucernu dáme sem, tady se to hodí. Možná, a i když možná lucernu dáme blíž sem, protože tady uvidíme na to, kde je. Co? To dává větší smysl. Když bych rozdělal oheň, tak uvidím... Jo. Vydát sem. Uvidím, kde je. Skoro není vidět, ty bláho. Ne, do prčic. OK. Bedna s nářadím, co máme dál? Páčidlo, to se bude hodit, pilu, asi nepotřebuju s sebou tahat. Nic neváží, ty světlice si nechám. Jo, oni mají, jak jsem chtěl říct, že škoda, že mají jednotlivou hmotnost pro tu danou kategorii a oni to mají 5,7, to je super. Co nejtěžší. 1,14 kg máme v váglu a 4,98 nosíme. Hele, čepice, drop. Tyhle staré boty, drop. Tyhle rukavice, drop. Co dál? Sweater, sweatshirt, OK. A. Víš horší. Ponožky nový by to chtělo. Ten dům pak chladne postupně nebo okamžitě, když vyhasne oheň. Ono je to taky odvislý od venkovní teploty, ale
Úplně nevím, no. Jako asi to nebude ve stylu... Takhle, minimálně jako člověk jako takovej chladne, že jo? Nějakou dobu. Jakože... Nevím, teplotu jsem nesledoval, takže to fakt netuším. Ale hráč jako takovej, to bude chvilku trvat, než mu začne být zima. Už je zima, zima. A v baráku jako v samotném, tam je docela... Tam nebude úplně jako pod nulou, si myslím, nebo nebude zas tak zásadně pod nulou. Světlo, no už se stmívá, jsme dost unavený, chceme ještě někam jít. Možná si tady kousek nějaký auto. Nebo vlk, že? Tamhle auto. Člověk si musí tak nějak asi jako rozvrhnout ten den a noc. Bandáže. Sirky, sodovka, okay. Oni tady můžeme otevírat, tam jsou baterky do auta, od auta, ale úplně nevím k čemu jako, ale to je zajíce. Úplně nevím k čemu mi to teďka bude dobrý. Takže to zatím neberu, ono to je těžký jako kráva taky. Dvoje rukavice, okej. Okay. Se mi zdá, že... vlci už vyjou. Se mi zdá, že v tom autě je ten pohled toho člověka tak strašně přiblížený. To tak podivně přiblížený. To jsem zase přes. Jo, ono jak čím víc jsem unavený, tím míň toho unesu, tak už najednou... shit. To... Vole, to bylo za rohem. To je jako fakt. Čau Dead Ghoste, vítej. Tamhle je jeden. Ten musel být snad úplně za rohem. Ale to jsem neotevřel. Vole, tady je sekera. Já jsem Jouda. A... Jasně, dvě sekery. Proč ne? Ještě tam mohla být třetí, ne? Sekera v tom taky. To fakt. Můžeme rozflákat nějaký nábytek. Ale pozor, tady nějaký vysílač. Ta anténa. Dá se použít jako zbraň? Počkej, ona se sekera nedá použít jako... zbraň. What? Počkej, to mi neříkej, že se sekera nedá použít jako zbraň. Actions. Sharpen. Harvest. To je taky trošku stupidní, no. To bývalo, myslím, že no, tyhle ty. Ty vole, ty jsou úplně nový. A vypadají dost dobře. Hele, tam je nějaký bordel. Už bychom se měli vrátit za chvilku. Padnu únavou na držku. Dobrý. Nic, jdeme. To prohledáme potom. Tak, máme sekeru, máme nůž, máme háček na ryby, máme jednoduchou sadu nářadí,
ještě máme? Jaký šicí potřeby jsem myslím, že našel. Kam jsem je dal, sakra? Jo, tady se nám začalo stmívat. V tom baráku strašně rychle prostě nic nevidíte. To je... kolik je hodin vůbec? Nějak. Brám. Že bychom dali k oknu sekeru, protože to uvidíme jako... jednu sem dáme. Drop. Tak. Nenašel jsem nějakou šicí sadu, mám takový pocit. Tohle z toho. Ty vole, do 2,6, 1,7, kolik to horší? Horší je protekce, horší je sprint. Co těžší? Já jsi moc unavený, já vím. Jsi hodně unavený, sakryš. Kam jsem dával oblečení? Sem, co? Někam. Yep. Někam sem. Tady zahodíme drop. A botičky drop. Dobrá, no nic, asi se jdem vyspat, protože tohle nemá smysl tady. A jo. 10 hodin. 11 hodin. To by mohlo být. To je skoro 2 dny jsme přežili. To je neskutečný. 10 stupňů tady je. Mám žížu. A nic nevidím. A mám hladík. Vodu máme, to se napijem. A... tenhle ty plesnivý věci asi žrát nebudeme. Co s tím? Ono se, je škoda, že se to nedá spálit. Se to nedá přiložit. To vypadá jak děury od výstřelů tohle. Sežereme nějaký ty kečupový chipsy. Jsou zrovna nejkvalitnější. Mám takový pocit, že... ne, tyhle 56%. Jsem chtěl říct, že mám pocit, že beru furt ty stejný. 2 dny za 2 hodiny? No jo, no. A to se vyplatí. Jo, ale dehydratuje to trochu. Tak, jako já úplně potřebuji rozdělávat oheň. Snad jenom kvůli vodě a... ale vodu tam mám, myslím, že celou láhev, že jsem tam udělal tady. Tady měla by někde... jo, water bottle. A kvůli... vaření jídla, ale nemám nic úplně na uvaření, takže... jak jsme na tom, kolik mám věcí? Mám spoustu nějakých věcí. Asi mám spoustu novin. Spíš bych jako rozdělal oheň jenom kvůli toho, abych viděl, ale... v tomhle hra je taková neúprosná, že prostě člověk nevidí. A 5 klacíků. Těch sirek mám taky docela dost, bych mohl nějaký zahodit tady nebo nechat. Léku máme hodně. Jo, peroxid. Peroxid vodíku. A tyhle rukavice jsou navíc. No, ta baterka, ta sekera a ta baterka dělá hodně, ale já teďka jako úplně nepotřebuju, že jo. Baterku. Potřebujeme. Oh, tady jsou ještě nějaké věci. Jo, no víš to. Látky máme hodně. Všechno to zahoď.
Tady to zahoď. Tady zahoď třeba tohle. Tak. To se dá dělat čajík z toho, který je na bolest. A tohle to jsou antibiotika přírodní, myslím, že. Jep. Já to je taký lehký. To je mocné to. Drží. A dobrý, to asi je v pohodě už. By mělo být docela světlo. Kolik je stupňů? Minus 12. To je docela dobrý. Akorát je mlha jako svině. Takže vlka uvidím asi až na poslední chvíli. Tady jsme byli. To jsme možná byli. Jo, jenže já nemůžu prohledávat teďka baráky, protože já v nich nic neuvidím přece. Oh, anebo jo. Tady jsme byli. Jo, tady jsme byli. Nic, hele, můžu se podívat taky trošku ještě z města. Dál, do okolí. Tady třeba. Sem. Směrem. Nahoru. A sbírat cestou nějaký klacky. Jestli se dá prozkoumávat furt. A teďka brzo ráno, tak se můžeme vydat na výlet. A jenom minus 12 stupňů, takže to je úplně ideální příležitost na procházku. V minus 27 se tak procházet člověk nebude. Třeba narazíme na medvědí doupě. To by bylo úplně super. Nebylo v traileru dělání značek. Je, tak to vůbec netuším, jsem trailer neviděl. Jep, a tady jsme asi došli. Okej. Okay. Au, fuck, ještě si zlomím kotníky. Okej, okay, tak myslím, že to je slepá. A je možný, jako, že tady můžou být značky, no to... To kraftění jsem tady úplně jako neprozkoumal nikdy moc, protože... V době, kdy já jsem to hrával víc, tak... Tady vlastně nic moc nebylo. Co se kraftění týče a... Teď je tady toho tolik, že... Nevím, co dřív. Můžeme začít prodávat drogy. Nebo léky. Tady nic. Vypadá to není. OK. Nějaký ten svetřík. Minus 11. Neřvi ptáků. Používaný pták. Hele, rukavice. Řidičské rukavice. Oh, nábojnice. A čokoládová tyčinka. Dovnitř se mi zatím nechce, pač. Tam jsme stejně asi byli, mám takový pocit. Pač stejně tam uvidím prd. A tady jsem ty kufry už vypáčil, mám ke konci. Hele, tam byla nějaká chatka nahoře.
Tady je jakési zamrzlé jezírko. Tady by mohlo jít... Vlci tamhle. Rybařit možná, ne? Kde? Možná. Možná taky ne. To pochybuji, že se dá birch sapling. Já potřebuji maple sapling, ale birch sapling k něčemu taky určitě bude. Kolik to váží? Půl kila. Hej, já jsem si jenom klikl, ty zajdo blbej. To bylo docela blízko. Ahoj, Aino Kusabi. Vítej. Připomínám si, přeji vám mnoho těch krásných úspěchů. Děkujeme. Taktéž přeji vše nej do nového roku. Bude tady něco vidět vůbec? Wow, tady je víc světla než venku. On to prostě nebere v potaz, že venku je zataženo mlha a není tam vidět. Prostě je den, tak je tady světlo. OK. Super, máme nějaký hadry. Spoustu oblečení. Nevím, jakou upřímně, co ještě hledám tady. Ale proč ne? Tam jsme byli. Na knížku prdím. Kvalitní nástroje. Rukavice. Hele, těch rukavic jsem našel tolik, nemáme náhodou něco lepšího už. A tohle je co? Windproofness, to je proti větru. Tyhle jsou něco lepší na teplotu, ale zase něco horší proti větru, no. A taky na vodu. Hele, necháme si to, co máme. To bude lepší. Taky vývá... Ej, co je to? Nic flek. Taky vyváženější. Oni pak bude muset... Nějaké pocit, že jsem našel ale tušicí sadu. Najít šicí sadu. A opravovat si oblečení, že jo? Protože to oblečení jde do háje časem. Pokud najdeš mapu a tuš čárkou, tak si můžeš nakreslit mapu pro zkoumání území. No. Dřevěný úlí už jsem našel. Teď už jenom... Mě zajímá, jestli to je jenom zvuk, nebo jestli vyloženě tady nějaký pták. A teď už jenom najít tu mapu, že? Už takový ten jednodušší úkol. Najít mapu. Ono by to chtělo vyrobit něco taky. Jenže problémy. Takže jediný workbench, který jsem zatím objevil. Byl na té farmě. A jako ono to zas tak daleko nebylo, ale přijde mi takový pitomý, abych chodil furt tam. Nebo zase na druhou stranu, jako pokud člověk ví, co dělá, tak... To není zase takový problém asi. Minus 9 stupňů dítě teplejc. Nehledaj si tady ještě pírka? Náhodou nejde si tady najít pírka. Nevidíš to tady? Ale těch survival her je tolik, že...
Tam mohlo být asi cokoliv. To jsou vlci. Ten byl hodně blízko. Jop, ten... Ale dokud mě nezačnou obkličovat, tak to bude asi dobrý, ne? Co? Tady by mohlo být workbench v tomhle tom. Ah, shit, sluchátka se mi vybíjejí. Oh no, všechno se to... Ne, what? Všechno se toho začíná hroutit. Těch vlků je tady mnohem víc. Oh. Oh no. Počkej, to jsou vlčí stopy. Dalej, vypač to! A je, sluchátka jsou. Ono těch trailerů dost, nechce se mi teď koukat. No, to... To je taky pravda. Ale nebude tady workbench někde? Ne, ale tady je docela dost věcí. To je jako docela dost věcí. A tady se dá bydlet i. Hou! Šajt. Tady se dá normálně i přebývat. Ty vole, počkej, to proskoumáme, ještě asi odskočit. Třeba tady nejde i revolver. A musíme rychle, než se mi vybijou sluchátka. A vzhledem tomu, že nevím, kde mám kabel, tak... Můžu schovat. Tak je ani teďka nenabiju. Nechci teďka... Mě zajímalo, k čemu je ta barva, nebo ta plechovka, ten spray. Bylinní čaj. Chipsy. Hele, hladem nezemřeme. Je tady dost, je tady jídlo, je tady pití. Ty vole, i ve statuje. Rukavice. Máme páčidlo. Se dostaneme všude. Ty vole, tlustej svetr. Krásný. Máme nějaký lepší hadry? Tenhle je dobrý. A tenhle je lepší. Možná na ty značky. To je možný, jo. Ponožky stále nic, ty bláho. To nejdůležitější. Oh. Oh, ještě lepší. Tyjo, tady je spousta věcí, ale nic zásadního teďka. To si můžeme přečíst na hodinu. Počkej, to si vezmeme. Tyhle se dají číst. Tady bude pistol, tady musí být pistol. Mi neříkej, že jsou tady náboje. Tady byly náboje. Že je tady knížka o revolverech a že tady nebude revolver. Tak jestli tady nebude revolver, tak budu těžce zklamaný. Ale pravdu nevíš, jestli to máš správně zafixované k této hře. Hele, to asi uvidíme. Uvidíme. Mně teda je škoda, že tady není ten bord. Yes, water. To tak nadšený z vody. Ty vole, těch plechovek. Přího jídla, šajt. Ale když jsou... sardinky. Plechovky jsou nejlepší, protože ty se vám neskazejí. Takže ty jíme fakt až jako v nejvyšší nouzi. Upijeme trochu vody.
taky ty tyčinky a tohle to se kazí, tak to, to sníme. Go Energy Drink. Okay. To sníme nejdřív. I think I can use this. OK, do pušky, náboj. Já myslím, že by mohli mít za kasou. No, tyčinka. Revolver, ale... Prekínka tady jídla. Ale vypadá, že ne. Tohle se dá... Aha. Sodovka. Tak, abychom to... Počkej. Tohle je východ, co? Jop. Musíme si taky pamatovat. Že na nás venku čeká dřevo. Nice. Páreček vlků. Ok, počkej, tady bude. Bude. Revolver. Jsem myslel, že by tady mohl být. Páreček vlků, no, který nás budou chtít sežrat. Hele. Jak se to ukládá? Spaním? Asi jo. Všechno se vždycky ukládá spaním. Tak je to asi uložený. Saving. Výborně. Uloženo. Cool. No, uvidíme příště zase.